od roku 2009, od podzimu. A takže už to je docela dlouho. Začíná to být dlouho. A proč fotím? Fotím kvůli tomu, že mě to baví, to je jasný. Fotím kvůli tomu, že mě to naplňuje nějakým svým způsobem, baví mě zachytit ten moment, který se jako často třeba v té extrémní fotografii jako nedá opakovat, protože jako když máš modelku, tak to pokaždý můžeš dojít na to stejné místo, můžeš jít dát do té stejné polohy, do té stejné pózy a vypadá to jako stejně. A když máš jakoby fotku extrémních sportů, tak to nikdy není totálně jako opakovatelný. Jo? Vždycky tam máš jinak nohu, jinak skate, jinak kolo a prostě tím je ta fotka každá jiná a mě baví to, že jsem schopen zachytit ten jedinečný moment a jo, to je to hlavní. Nejsem takový, že bych něco odmítal, beru všechny jakoby věci, co mi přijde do cesty, tak je beru, protože to neberu často jako nějaký přivydělání, nějaký zbohatnutí, ale vždycky to jsou zkušenosti. Vždycky to jsou zkušenosti, ať to je focení interiéru, ať to je focení těhotných nebo něčeho takového, tak vždycky to jsou zkušenosti, které se někde jinde můžou hodit. Viděla jsem vystoupení jiných lidí, prostě jiných žonglérů s ohněm, zaujalo mě, jak točí a říkala jsem si, to chci taky jednou dělat. Myslím, že je dobrý to zkusit a když to člověka láká, tak aby se tomu věnoval víc. Člověk u toho vypadá dobře, má v sobě prostě jiné oblečení, v tu chvíli je jiným člověkem, může být někým jiným. Jo. V podstatě jako já, třeba s maskou, s ohněm, lidé mě neznají, když vystupuju. Hraju si v tu chvíli s živlem. Je to jiná situace, není to obyčejný život. Vzal jednou něco žonglujícího, nějakou žonglující hračku do ruky a jen tak pro zábavu, ale aby v tom byl člověk opravdu dobrý, tak musí trénovat a aby mohl třeba vystupovat na nějakých akcích. Kreativita je nedílnou součástí parkouru. Na každém tréninku se člověk setká s tím, že musí vymyslet novou věc, kterou předtím nedělal. Ne proto, aby se nenudil, ale aby se i zlepšoval. Zvlášť na začátcích parkouru to bývalo vždycky tak, že člověk vlastně neměl nic, s čím by mohl pracovat. Neměl trenéra, který by ho učil a vlastně všechen pohyb se snažil sám vymyslet. Měl velkou inspiraci ve videích, tak začínal vlastně každý tady v Česku, ale to prostě není všechno a hlavně nemáte ta místa, která vidíte v těch videích, takže když přijdete na trénink, musíte prostě si najít své místo, začít tam prostě hledat možnosti sami, i když vidíte inspiraci někde jinde. Parkour člověka naučí mnoho věcí, ale možná ta nejdůležitější z nich je změna vnímání okolí. Lidi z našeho okolí nás učí, že na zdi se neleze, přes zábradlí se neskáče. Při tréninku ale zjistíte, že to není tak docela pravda. Nejdříve zjistíte, že můžete dělat víceméně cokoliv. Pak začnete vidět možnosti, které jste dříve neviděli a které někteří neuvidí nikdy. No a nakonec se díky tvrdému tréninku dokážete dostat ještě o úroveň dál, protože vás přestane limitovat dokonce i vaše tělo, nejen mysl, jak tomu bylo předtím. Pro mě lezení není jenom o uvolnění, ale je to také o tom, že chtěl bych to dělat na vrcholové úrovni a pořád se zlepšovat, být nejlepší a chtít vyhrávat závody, dostávat se do všech koutů světa, poznávat památky, taky nějaký ty kamarády ze zahraničí. Je to dobrý pocit se takhle setkat s těmi zahraničními ostatními lezci, pokecat s nima o úspěších, neúspěších, jak se jim dařilo přes ten celý rok, co jsme se třeba neviděli. A to je všechno.
Cvičím pole dance, protože tento sport v sobě spojuje prvky gymnastiky a zároveň ukazuje ladnost ženského těla. To dokáže perfektně zvednout sebevědomí, uvědomit si samu sebe, to, v čem je člověk dobrý, v čem vyniká. Mě pole dance naplňuje, protože když se zavisím hlavou dolů, tak nemusím přemýšlet nad všemi problémy, ale soustředit se na to a koncentrovat na ten daný sport. Baseball jde vlastně jako v životě o dosahování met. Každý má nějaký svůj cíl a snaží se ho dosáhnout. Je to vlastně spojení síly, chytrosti, kreativity. A jde tam o to, jde to prostě naplno. Je úplně jedno, jestli jste nadházovač, kolář, nebo na pálce, tam jde hlavně o spolupráci toho týmu. A když to funguje, tak dosáhnete skvělých výsledků. Badminton nerozvíjí pouze fyzickou stránku, která je určitě důležitá, ale taky psychickou a mentální. Všechno je to v jednom velkém balíku, který rozvíjí celkovýho člověka. Musí mít člověk vlastně svoje místo, kde ví, že bude v klidu a bude dělat to, co ho baví. Určitě v tom nacházím tu krásu, nejen to, že člověk může trénovat a dělat toho, co ho baví, ale taky to, že to rozvíjí jeho všechny smysly a rozvíjí to takovou osobnost, jaká je. Jděte si za svými cíli a za svými sny, protože život je krátký a určitě si ho chcete užít. Že vám držím palce na vaší cestě a jděte za tím, co chcete dosáhnout. Hlavním úkolem je být kreativní a vyvíjet věci různými směry. Je důležité říct, že na této práci nemusíte mít žádné vzdělání, můžete dělat naprosto každý. Takže se nebojte, stačí pouze začít, rozvíjet se. Kreativita je stejně jako lidská blbost, nekonečná. Design je pro mě vším, naplňuje mě to naprosto neskutečným způsobem a nedokážu představit můj život bez toho. Každý kreativní člověk je svým způsobem blázen, protože ne každý může pochopit jeho myšlenku, takže nebojte se jít jiným směrem. Hlavním zdrojem inspirace jsou lidé okolo mě, kteří mě posouvají hodně dopředu. Hlavně nejezděte tunelama, protože tunely fakt nejsou dobrý, nebojte se odbočit z davu. Nic jako rovnovážný stav podle mě neexistuje. Člověk buď tvoří a prosperuje a žije lépe, anebo netvoří a pomaličku upadá. Proto je tak důležité neustále tvořit, protože je to v podstatě otázka života a smrti.